Janečkovi. Přišli k nám velký hů a tudlů. Čikitý čik a pikabů. Vždy jsou plní nápadů. Dneska si povíme více o slovech otáčet a zatáčet. Tady jsou všetečkovi. Velký hů, tudlu, čikitý ačik. Houkačka houká. A tak odlétají. To je park pro skateboardisty. Ale kde jsou všetečkovi? Někdo přichází. Je to skateboardistka. Otáčí se. Otáčí se. Opět se otáčí. Otáčí se. Hopla. Otáčejí se. Cyklista otáčí šlapkami. Otáčí šlapkami. Stále jimi otáčí. Všetečkovi zatáčejí. Zatáčejí, zatáčejí, zatáčejí. Otočili se. To je pikavu. Přilétají všetečkovi.
Velký hů, tudlu, čikitý a čik. Co to bylo? Někdo je za dveřmi. Otáčejí se. Otáčejí. Otáčejí se. Taky se otáčejí. Otáčejí se. I všetečkovi se otáčejí. Otáčejí. Otáčejí se. Otáčejí. Otáčejí. Otáčejí se, otáčejí, otáčejí, točí se dokola. Tady jsou všetečné kruhy. Otáčejí se. Posadí se velký hů. Tudlu, čikitý a čik. Pápa všetečkovi.
českém znění spolupracujeme.